Tak čau všichni, vyšel nám kámo konečně update, není to operace, je to menší update, jsou to prostě přidané mapy a pár rychlých updateů. Máme tady, jak vidíte, takhle Wingmana, Arms Race, to je ty dvě kompetitivní mapy a nějaký jako nový banner. Moc jsem to nestudoval, protože to vyšlo momentálně teďko. Nás klukama napadlo se Zurisem, jeho editorem Arrivalem a Tribem si zahrál mezi sebou Wingmana, takže bez otálení pojďme se na to rychle kouknout a uvidíme, co to přijeli Valve za update. Zuris, prosím, počkej, Zuris, jak můžeš mít silver pickem coinu jakožto nejlepší? Lepší analytik ČZC, to skáká mou scény. Chci ti to řeknu, no. Ty vole. Jdeme. Chceš si otevřít nějakou bednu v Counter-Strike 2? Tak počkej, mám pro tebe krásnou nabídku, protože na CSGO.net máš nový verz velkého množství beden s lepšími dropy, než jsou v samotné videohře a jasně můžeš vidět, jakou máš pravděpodobnost na drop skin. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, ať je to například kreditka, PayPal nebo Counter-Strike skin nebo i krypto. Když ale použiješ můj kód AVKO, tak získáš 30% bonus k depozitu. Na výsledky máme i tento vylepšovač, že si můžeš vylepšit svoje skiny. Let's go! Máme to tam. A nebo case battle, kde můžeš soupeřit proti ostatním hráčům. Tak užívej a nezapomeň použít kód AVKO. Tak AVKO už tady umí utility, kamarád. Ty kámo, hodně dobrý. Děje se. Hopla. Ty krása. První wingman na nový mapě proti Zurisovi a Rivalovi. Nebudeme se mutovat, ne, nebudeme či. Tak jsme na svatbě, proč to nepoužijeme kam prostě tady, na tu bombu. Že to je to takové pěkné místečko. No. Jo, pojď. Tady je jenom Ačkovi. Jo. Oba. Na hlavu? Zuris, sedni si! Ještě jeden, pojď. Ariva, pojď. Dneska mě. To je za čistý píky, kámo. Kámo, tak to bude. A to jak vypadá, to jak vypadá. Kámo, ta mapa je pěkná. Tak to je update, na který jsme čekali celý týden, kámo. Kámo, pojď tudy, já nevím, co tam bude. Pojď, jdeme. Kámo, kamaráde, já jsem asasin. Aha, to je ještě tady? Jo, pojď. Jdeš první? Jdeme, hoši, nevíte, co se děje vůbec. Já jsem ve stresu. Tady bude někdo. Ne! Za náma. Kamo, on to potí, prostě říká elo, kamo. Já jsem přesně tušil, kde jste, protože jste, já jsem se tady procházel, a opět jsem říkal, co se tady děje, kamo, kde to jste. I hned, rychle. Přesně. Ne, jsem mrtvej! No jo, Zuris, kamo, nemáš šanci proti mě, chápeš? Zuris, tyjo, prober se. Mají strategii, kámo, tak AVKO už točil v YouTube videa na ty mapy, kámo, na YouTube, a pak tady dělá frajera, že kámo, tak tou mapu vidím poprvý, co se tady děje, to mi začněte. Je lepší to. Oni se smouknou, to nic. Čepačí. Udělej tohle. Jo. Je mu to jasný, Zuris. Napravo, vyvýšený. Nevím, co se děje, kam. Napravo na kruz. Jo. Volkujeme smoky CZ, no nic. Aha, to noc. Proč jsme chodit? Mám jedno? No jo, Zuri se tě poslal k zemi. Pojď spolu, W. Ok. Tady, na pingu. Tady? No jo, ježiš. Je tam vypo. Nepikuju, on je to, bot. Kamo, co je s tebou? Napro. Já jsem v pohodě, já mám Arrivala, víš? Midair ještě, počkej, skinny skill. Co je ta mapa? Skinny skill. Tak jo, děkuji. Bude mi vypoči. Jo. Už je, ještě jeden. Zuris, kamo, co je? Já nevím, kamo, jste prostě lepší než já. Je zase vzadu. Třeba už jsem nejde třeba dva. Je tam, viděl jsem, to šlo tam teda jako minimálně. Kámo, tak Arrival, ty jsi absolutní picker. Napro. Come on! Nice. Jedem, nezastavujeme to. Gustavu se kámo někde na 100%. Pojď sem. Byl vlevo u smoku. Ne! Nabejtil jsem tě, jak jsem tam běžel. Jak jsem se rozběhl a skočil na něj, tak typek, já jsem úplně viděl tu paniku v jeho očích, kamo, jestli to ani představit. Mně to vše dohráli jste, se té mapa, kámo, nemáte šanci, s milion engu. Já mám traktiku a dvínko, počkej. Jo. Budou tady asi. Jo? Úplně stejnou věc. Jsou tam, no, kámo, někde. Jo. Dívám se semka. Aha. Nahoře. Oba, já jsem nejhorší. Kámo, co mi líbí ta mapa, jakože taky si to zahrát jako s kamošem, ale je to fajn, no. To je sranda. Vlevo. Má hlavu. Nemám. Přežij. Snažím se, to je. Zara. A má hlavu, pravo. Nacete, duplo. Žiži. Kde je Javko?
Magician. Harry Solo, Harry Solo. Aha. Uh-huh. Napušme. No, hey, jo, kámo, on se tady, kámo, tady zoom, asi myslí, kámo. Kámo, ale jen to bylo jasný, co dělá rival. Vidíš tady ty, kámo, drlurkeři, ono, Rybe? Samého mládí, kámo. Je to tvoje. Okej. Chápu. Sorry. What? Já jo, jsem... To, aha, nevadí, nevadí. Jakože už je úplně čtem, kávo. Úplně neví, co se děje, kávo. Já ho totiž vidím. Třesu se, kámo, tep 200, vole. Kámo, buď klidný, buď klidný. Prosím, řekni. Ne, já to hraju, kámo, jak profík. Teďko. On plně to je? Já. Ono mě by si z něho dělal takovou prdel, ale... Jako myslím si, že ne, no. Kde to je, kámo? Je takový krič, trošku. Což tak předvídatelné, což tak... Kámo, já myslím, že ho píkneš, ale... Ale bude to close, no? Bude to close? Bude to close, no. Ale mají to podle mě. Ne, máme, nemám co. Ne, nemáme, opustěřím. No, vidíš, Harry vlastně tady počítal zase. Já jsem měl na začátku kola asi 1500 dolarů a nekoupil jsem kit. No nic. Okay. Ale tak jako my to taky platíme. Tyjo, dobrý smuk jste hodili. Kámo, vůbec nevím. Dobrý den. No jo, my máte ještě nevíte ani odkud z vás zabili, tak takhle horší jste. Kde byl? Já vůbec nevím ani o jednom. Pro celý site, kámo. Ninja Moose tady na něj. Ten dělají frajery, ale to, že tady, kámo, se trénovali na tady té mapě už 10 let dopředu, kámo. To je druhá, to ti neřeknou. Kámo má jedno HP, ty vůl. Lenti. To je on. Za tebou. Yes, tak kámo. Easy tribet, ty vole. Jedeme, jedeme. Jeden pauzu. To můj zase oba. Halo. Minus jeden. Kámo, chápeš. Má flik. Ale blbost. Jedno, já pojď, jsem vlastně nejlepší. Má low, kámo, zase. Máš granát. No jo. Kámo, chápeš? Chápeš? Jaký máš pocit, že ti tady prostě ničí tribet, jo? Počkej, já tě dělím. Kámo, já jsem v konci, kámo, nepočkej. To je overtime, tady to. Asi u mě, ale lol. Má, ty vole. Má fakt low, kámo, teď to kár nelžu. Oh, pojď. Kámo, on má... Skoro. Má ten low. On jak má ten low ping, tak já doma jsem proti němu neschopný. Nevadí, nevadí, kámo. Dobrá hra, hoši. Co říkáte na poši, jaký máte dojmy z toho? Já super, už si nikdy nezahraju, ale je fajn. Druhá hra begin. Takže kámo, teď jdeme, ale teď, kámo, teď tě zničíme, že 13-0, jo? My máme taktiky, už se streamujeme na tady. A já už znám tu mapu a hlavně jakože vím, že vy potíte, tak já taky potím. Headshot clear, headshot, headshot. Kámo, ten tady zná kola, ale tyka, to je... Mama? Kámo, ty vo. Kámo, to pinguješ? Headshot. To je potička, no. Dej mu. No. Jakože já musím prefirovat ten jeho swing, kámo, protože to já nevím proč, je to tak divně to. Ne, mám vole 80 fps, on to je byl prostě. Pojďme takto a tam má. Dobrá strata. Byl tam. Je tam. U své. Oba tam jsou tím pádem. Je to proč no? Hej, já jsem, mě došlo až, mě kámo, jakoby... Kámo, no, já jsem zjet oko, ta držím nůž. Sedněte si, kámo, sedněte si. Mně se normálně... Martine, no brečet, info. Brečet after info. Já to neprohraju. A je v klidu, však. No. Počkej, počkej, jdi tam a řekni. Jo, vím, co myslíš. 3, 2, 1, teď. Kao, ty si tady odpočítávají. Tak. Pous. Ještě jeden. Nice. Na stěnu, kámo. Vypaluju vinotéku. Aby nebyl v zádech někde, kámo. Zádech clear. No. Nice. Kámo, on má prostě hlavu, ale nemá hlavu. To je bomba. Bum. Podle mě nahoře, nebo? Jo, já jsem... Nice. Minus 70, minus 90. Broken pozička. Já ho čekám, vole, že bude zádech, ale on prostě není zádech. Je smutný main. Jeden, co je to?
CT a vzadu, po headshotu. Out! CT a tady. Máš smoke? Je tady. A bude vlevo. Walker, kámo, chápeš? To není možný. Nehodil jsem ho. Tam nahoře. Ty Walker, kámo. Říkám, on prostě bude za rok navy, to není možný, jak dobře je to. Já jsem ho neviděl. Zprošuji ho mainem, Martina. Jo. A půjdu tři. To těme, kámo, ty jsi fakt ultra picker. Je tam, fokně, dostal hit do těla. Já jsem, oba, minus jeden. Nahoře, nahoře. Já mám ho, kámo. Body shooting. Nejsou lůd. Kámo, jsem to měl zahrát víc pomalu. Jdeme dát prostě 3K, ale to je rychle, proč? Není to rozhodný, musíte počkat. Uděláš tohle? A, okej, okej. Kámo, tak oba, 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 jak... oba. Nech je projít. Aha, má hit. Tu hitu je stavta. Ještě jeden. Ani ji nevidím. Mária. Vejtím ti to, pušen, pušen, pojď pušnu, pojď pušnu nulu. Počkej. Zahraj to, vzadu. Full, ne full nade, full nade. Jeden, tak, boom, minus půl. To je povidezu. No jo, to bude nejlepší. A zahraju to možná takhle. Bůh říká jak. Neříkej, to nepotřebuje jde. Jeden outside, dostal hity, já jsem taky dostal. Zuris, kámo, co je, Zuris. Kámo, ale chápeš to, imagine, že prostě ty hraješ ve... Má kačko, 1.35 ráno, prostě... nějakou mapu, kterou tady Valve viděla, kámo, dělalo 10 let a stojí za mě. Tady bude koukej na moje zbraně, já jsem to jako to, okay. Trošku nebezpečný, co? Ty vole, mám ho ale kámo. Wow. Jsem dal 85. Hej. A, sorry, aha, to ne, to mohl, to jsem ani nevěděl. Ale oni, kamo, oni to se 3K elo taktiky, oni ne, že by mě rašli ve dvou, oni čekají, až já píknu, to kamo. No tak protože to je prostě nejlepší věc, kamo, čekat. Krása. Oni přijdou. Main jeden. A okno, jsem ale čekal. Co zase dělají, vole? Tam ještě píknu. Mainu. Castle byl. Mhm. Dobrý, tak jako zbraň zase neexistuje. Nepotřebuji. Jsem, no. Nepotřebuji, prostě. Já se na něj koukal, jakože může být za tebou, jak jsi to řekl, jak bych na tobě koukal, jo. Okay. Šest trapně jim zase moc, ne? Asi, měl bych se na šestat. Počkej, remí za tě, kámo, taky nemine teďko, neboj, neboj. Ještě taková píča, možná jsem to viděl. Jo, vlevo, vlevo. No, ale vyhraješ rival, ne? Už je v sajtu, myslím, může ti jít. No, tady nemůže být, ano, je skočí, bo to... Tak, teďka nevím, jestli jsi nám dělal prdel a říkám mu to, nebo... Bacha, jsi za ním, kámo, jsi za ním možná, bacha, bacha. To je random slova, kámo, Avko říká. A rival nejhorší, že nahoře, to nahoře, říká, dole, kámo, dole, nahoře. No, já ti říká, že rival, to vůbec si věří, co Avko říká, což mi nedošlo, že to fakt celou dobu. Ty vole, profesionální plant, výborně Arival, výborně se zahrál, dobrá práce. Jo, jako začít plantovat předtím, než poufne ten smoke je jako bimbo. Aha, on co ti jebe, tak teď jsem udělal brutální věc. Já jsem jako, že teď jsem udělal fakt něco, na co jsem pyšnej. Že jako, tady uhečo tu koukáte. Teď tady volkoval ten úplně. Vleva. Napravo víc, podle mě. Kamo? Já to dělám takticky, jo. Main. Kas. Ale to jsem ti přesmuk? Jo, close, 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 no.